Čau, pitbikeři. Dneska jsem si připravil pro vás specialitku, jelikož mi přišlo pár zpráv a požadavků od mladých jezdců, nadějných, o tom, abych jim poradil, jak se řizují ventily na svý 140. Co vlastně budete všechno potřebovat? Jaký klíče? Golasadu, takhle bych to řekl správně. No a pak jakoby to vyplyne ze situace, uvidíte, co budete potřebovat. Někdo má jakoby speciální přípravky na ty ventily, ty přípravky stojí, nevím, 5 kg třeba. Já teda na to používám takový svěrky z Lidlu nebo něco takového, nevím, jak se tomu přesně říká. Buď si ze mě můžete vzít příklad, anebo si ho ze mě neberte, to je asi úplně jedno. Každopádně bych rád podotknul, že nejsem teda žádný profesionální servisák, dělám to sám pro sebe. Takže pokud si to zničíš, já ti za to neručím. Ale co tak můžu jako k tomu dodat, ještě se mi nestalo, že bych to teda jakoby tak zhnojil, že bych na tom nevodjel nebo nedojel, nebo tam Bůh ví, co se stalo, bouchlo, nevím. Nikdy se mi to nestalo. Se asi na to rovnou můžem vrhnout. Tak, potřeba. Tady nahoře. Tady máš vahadlo. Ty tam budeš nejdřív takhle víčko, povolíš dva šrouby, co jsou tady, sundáš. To samý pak uděláš i tady ze spoda, aby si to odkryl. Dej si potom nějakou misku, teče z toho volej, tady z těch míst. Nevyteče ti ho teda tolik, já mám teda ještě vyndanej výpušťák, protože rovnou měním při tom volej. A ještě ti doporučím, aby se ti líp točilo se zapalováním, tak je dobrý vyndat svíčku, kde to pak v podstatě dvouma prstama. Tady na pohodičku, jo? Když s tím vlastně takhle točíš, tak se ti tady hejbe. Vidíš? No, teďka mám mocnou ruku, ale v pohodě. Vole, tam někdo dal nějakou svíčku. Dobrý. Jo? A důležitý parametr. Tady na tom zapalování. Tak, musím pootočit. Tady na tom zapalování je F-ko a T-čko. Tebe zajímá to T-čko a zajímá tě tady ta hranka. Na každém motoru to je jinak. Nevím, jestli tam budeš mít přímo takovejhle klínek. Možná tam budeš mít jenom takový V-čko, čárku a může to být, nemusí to být přesně tady, může to být kdekoliv tady na tom, jo? Ale něčeho se takovýho chytit. A hlídáš si to T-čko. U toho T-čka tam vidět, tady je takový zářez a musí být přesně proti tomu zářezu nahoře na tom kartéru. Jo, takže teďka to nasměřuješ, bacha, nebude to chtít držet, takhle to nasměřuješ a v té chvíli by si měl měřit tady ventil, což tady použiju asistenta. Což, jo, ještě druhá věc. Měl by si mít sundaný tohle víčko. Je tam vidět to víčko? Tohleto víčko bys měl mít sundaný, aby si viděl rysku na ozubeném kolečku na vačce vůči zarážce zase tady. Protože se ti může stát, když máš to T-čko tady proti té rysce, tak můžeš být klikou na druhé straně. Jo? Takže když tady nemáš žádnou vůli a vidíš, že to je v chodu, tak seš na druhé straně. Nesmí tam být tenhle ten chod vedle toho T-čka. Jo? Tohle se nesmí dít. Takže to otočíme ještě jednou o 360. Je to 360? Nebo 180? 360. To můžeš říct nahlas, ne? 360. Jo, takže to otočíš ještě jednou, aby se ten zase sem T-čkem na rysce, to už si viděl. Tak a teď, když tím takhle hejbeš, tak se nic neděje. Tak a to je přesně to místo, který my potřebujeme. Takže T-čko, ryska. Tak, super. Vezmu si 9. Nejlepší je na to očko. Povolíš matičku. Vezmeš si měrky. Pokud nemáš měrky, tak si je urychleně běž koupit. Tak, a teďka budu cílem hejtu, protože každý nastavuje tu vůli jinak. Jo? Někdo dává nasací 0,1. Já tam teda nedávám 0,1, ale dávám tam 0,08.
Tak, doufám, že to bude na té kameře vidět. Tak, tuhle to tam dávám. Jo? Super. Tak, já si tady doma chytím. Zkontroluji, jestli to mám na správném místě. Tak, a teď musíš mezi ventil a to vahadlo. Budeme se být vidět ze zhora. Mezi vahadlo a ventil se ten papírek, ta měrka musí v pohodě vejít. Jo. Teď mi přijde, že tam je zbytečně velká vůle. Jo. Můžeme vyzkoušet, co tam je za vůli. Použiju 0,1. Změříme, jestli tam je třeba vůle 0,1. Jo, tam je vůle. Tam je vůle jak dost dole. Musím dotáhnout trošku. Ach jo. Dobrý. Si budeš jistý, že ta vůle je správná, což znamená, že to tím jakoby protáhneš, nepropadává to, lehce to tam jakoby, nevím, nejsem odborník, jo. Normálně to tam prostě dám a když cítím, že to tam nějak normálním způsobem jde, tak si myslím, že to je ideální způsob, nebo ideální chvíle, jo. Ještě si tady podržím zapalování, abych měl jistotu, že to tam já mám správně, ve správnou chvíli, jo, a ta vůle tam prostě je 0,08 mm. Někdo říká, že tam je dobrý dávat 0,1 a dokonce 0,12. Jo. Záleží na tobě, co si tam dáš. A hlavně každý motor je trochu jiný, takže si nejdřív přečti, co máš za motor, jakou vůli bys tam měl dát. Já tohle nastavuju přímo na iX140 se 40 vačkou. Druhý výborný přípravek, doufám, že je vidět. Vezmu asi 9. Tam budu teďka dotáhovat. Jo, nesmí se ti ten... to kladívko, nebo jak se tomu říká teďka, hnout. Když se ti to hne, tak se ti rozhodí zase ta vůle dole. Jo? Samozřejmě, když to dotáhneš, tak je to dobrý přeměřit. Jo? A já jsem úplně v pohodě, jo? A tam mám přesně to, co jsem chtěl. Takže žádný stres. Já to ještě prostě zkontroluji. A dotáhnu. By mělo stačit decentně, jo? Prosím, jinak to serveš a veš. Víš kde. Jo, úplně pohodička. Tak, aby byl ten vrchní. U toho výfukovýho se to dělá úplně stejně. Tam se jenom liší to, že tam nedávám 0,08, tady budu asi taky cílem hejtu. Všichni dávají 0,15, já dávám 0,1. Jo, a teď mi přijde, že tady ten spodní je hodně volný, že to je možná i víc. Tak, kontrolujem. Tak, vezmu si zase měrky. Vezmu 0,15. Tak to jo. Super. A tady to je horší, že si musíš k tomu kleknout, jo? Jo, to tam podle mě je velká vůle, si myslím. Jestli to tam vůbec je. Jo, takže to budu muset povolit taky. Samozřejmě se všechno dělá zůru nohama, já si to všechno líp. Nevím na kterou stranu ani, abych řekl pravdu. 9 zase použiješ, je to úplně stejný jako nahoře. To je nejprincip. Jo. Přesně. Vezmeš zase 0,1. Nebo já beru 0,1, ty si vem co chceš. Si vem klidně majzlík. Jo.
A to je ta chvíle, vole, co mě nasere, vole, to nejde ručou, vole, třeba. Tak. Tak, a to jsem přesně to dotáhnul. Ano, to je moc, tam je malá vůle. Musím trošku povolit teda. Jo, stačí fakt jenom o chlupy to povolovat. Nemusíš to otáčet o 6 závitů tam a o 6 zpátky a hledat ten správný bod. Jako asi dobrý, no, možná bych to ještě ochloupeček povolil. Už to mám vlasy v tom. Nevím, jaký jsem plešatý. Sorry, ne, to je. Jo, to by mohlo být. To necháme. Tak, a stejný postup jako předtím. Takhle, takhle musím, takže je takhle závět. Tak, teď to zase zkontrolujeme klasicky. Zkontrolujeme zapalování, jestli je téčko na tom místě, co má být. Jednou rukou držím, druhou kontroluji. Takže bych, že asi dobrý, ne? Nebo ne? Bych to ještě trošku dotáhl, ale tak jako princip už znáš, pak to samozřejmě zašroubuješ, no a to je celý, vrátíš svíčku. Tak čus. Seřizování ventilu a vůbec se s tím zdržuješ, tak si ještě když tam máš starou svíčku, ne novou jako já třeba teďka v ruce, třeba starší, tak je dobrý si změřit i vůli té svíčky, jo. Tady mezi, nevím jak se tomu teďka říká, budeme tomu říkat prostě knot. Knot, jo, mezi tím a musí si tam vyjít měrka a ta měrka je 0,6 a říká se 0,6 až 0,7, jo, takže cokoliv mezi 0,6 a 0,7 je OK, ale 6 se tam vejde a je tam vůle, takže to je úplně v pořádku. Kouknu ještě na tu novou. Jsou nějaký vlasy. Sorry. Jo, tak ta má taky úplně v pohodě, jo. Tam je 0,6 něco. Jo, to jsem viděl úplně nádherně. Takže. Okay.